Tak ahoj, já jsem Láďa Smitka, jsem z Lintu, už jsem tady měl jednu přednášku ráno, ale odpad řečník, tak jsem ještě teďka během přestávek, jak jsem pro vás ještě připravil jednu, kde vám nějaký věci z té první, tak můžu víc vysvětlit, ale především vám ukážu jakoby můj pohled jakoby na system operations ve WordPressu. Já jsem především jsem síťář, jsem serverař, takže jakoby na WordPress pohlížím trošku jinak než běžný vývojáři. Rozlišuju několik jakoby typů lidí, co s WordPressem pracují. A liší se to podle vztahu k příkazový řádce. Takže kdo z vás příkazovou řádku nesnáší? Jeden. To jsou takový jako developři, obyčejný. Kdo to bere jako nutný zlo? Taky se zdá, že jeden, to jsou jakoby tomu se většinou říká devopáci, že prostě jsou developři a trošku musí vědět něco o deploymentu, o serverech a tak. Sysopáci, což mezi ně se jakoby si myslím, že jsem já, tak berou příkazovou řádku jako skvělou věc. A pak jsou plnotuční admini, sysadmini, který prostě nezajímá, co tam běží, prostě nakonfigurují ten server a o více nestarají. Takže budeme se na to koukat jakoby z prostředí jakoby toho sysopáka, což jsem já. Tak. Teď bych vám chtěl jenom tak jako nápad, jak můžete vylepšit své vývojové prostředí. Já osobně mám nějaký svůj virtuální serverík ve VirtualBoxu, který kdyby někdo pak chtěl, tak vám ho můžu nazdílet, když ho trošku pak učešu, protože zatím je jakoby starší, ale mám tam takovýhle jednoduchý rozhraní a mám tam pár věcí, které se vám můžou hodit. Mám tam za prvý rovnou rozchozený adminér, což je jednoduchý, což je nástroj na správu databáze. Pak tam mám Mailcatcher, což je další nástroj, který vám vlastně z toho VPS, když odešlete PHPčkem e-mail, tak ono zachytí a můžete se kouknout, co vám to odesílá za maily. Takže když třeba řešíte WooCommerce a nějaký transakční maily, tak na testovacím prostředí vám to může docela pomoct. Shell in the Box, to je emulátor příkazový řádky Linuxový ve webovém prohlížeči. Takže víceméně já jsem přes ten můj virtuál, že pustím, tak jsem schopný se bez problémů prostě připojit z webu do příkazový řádky, tam si psát příkazy, které potřebuju, aniž bych musel se připojit někam SSHčkem nebo tak. A pak tam mám PHP info, abych věděl, co se děje. Zároveň v tom mojem vývojem testovacím prostředí, tak mám několik verzí PHP, abych si mohl vyzkoušet, jak se to třeba liší. Mám tam Blackfire.io, což je, znáte Blackfire.io někdo? To je nástroj na profilaci PHP, že jako když tam máte nějaký, pustíte WordPress, tak ono vám to krásně ukáže, takový graf, co jak dlouho trvalo, co se kdy spouštělo, kolikrát se to volalo, že je to dobrý především pro ladění výkonu. Pak je tam ten Shell in Box, Maria, Redis, užitečný CLIčkový nástroj, tak VPCLI, znáte VPCLI někdo? Jeden, dva, tři. Je to perfektní command lineová utilita, která vám prostě umožní kompletně spravovat WordPress příkazový řádky. Pak je tam VPScan, znáte VPScan? To je nástroj, který dělá bezpečnostní audit libovolného WordPress webu, dělá takový triky, že zjišťuje verzi, zjišťuje, co tam je za pluginy, porovnává to s databází známých zranitelností, všech možných pluginů, témat a verzi jádra, takže vám to krásně vyjede, co tam máte špatně, že máte nějaký prostě zranitelný pluginy, nějaký špatný šablony a tak. Perfektní věc. No a pak tam mám nějaký drobnosti, to se tady dneska bylo, LESS, SAS, pro deployment, composer, bauer, grant a tak. Moc to nepoužívám, protože už web moc nedělám, ale občas si potřebuji něco vyzkoušet, jak to tam mám. Můžu jednoduše přepínat mezi verzema PHP, restartovat služby a tak. Takže kdo bude chtít, tak když mě pak osloví, tak já vám můžu ten virtuálek dát. Ono, musím k němu napsat nějaký asi návod, jak ho nastartovat, ale kdyby někdo neměl své vývojové prostředí už úplně zmáknutý, tak mu to může pomoct. Tak. VPCLI. VPCLI, to je fakt jako perfektní věc. VPCLI má několik jakoby pluginovatelný systém a dáváte příkazy. Takže když třeba tady je WP plugin status, tak z příkazový řádky vlezete do složky WordPressu, napíšete WP plugin status a ono vám to ukáže, jaký tam máte pluginy, jestli jsou aktuální, jestli jsou plně dostupné aktualizace, tak jenom z command line, nemusíte prostě vlíst do administrace WordPressu a tak. Umí to spousty dalších věcí. Já bych za začátku zmínil dva externí nástroje do VPCLI, a to je Doctor a Profile. Doctor je příkaz, který vám provede různý
testy WordPressu, jestli je aktuální, jestli třeba náhodou nejsou nějaký změny soubory v jádře kvůli infekci, jestli třeba ve WP Uploads nejsou schovaný nějaký podezřelý PHP soubory a tak dál. Za chvilku to ukážu. WP celý profile, tak to je profilační nástroj, který když nemáte třeba ten Blackfire nebo nepoužíváte Xdebug, tak vám aspoň je schopný ukázat, jaký části, jaká část by, spuštění toho WordPressu trvala jak dlouho. A dokážu to rozložit i na hůky, ukážu za chvilku. Já jsem víceméně tohle z toho jsem vzal z mojí nějaký historie serveru, co jsem na poslední třeba dva měsíce pouštěl na našem serveru, takže to mi vychází mi tenhle si příkazy. WP-celý Search Replace, to jsem ukazuje v minulý přednášce, to se výborně hodí, když potřebujete třeba převádíte z testu, z devel prostředí na produkci a potřebujete změnit URL, protože WordPress, jak víte, tak dělá absolutní odkazy, takže jakoby potřebujete všude v celém WordPressu nahradit http dvojtečka lomítko lomítko devel něco za https dvojtečka lomítko lomítko můj krásný super web na produkci .sk. A když to uděláte přes databázi, tak je problém v tom, že WordPress třeba ukládá v tabulce WP Options, tak ukládá věci serializovaně. Znáte serializaci? To je, že prostě vezme objekt a prostě rozloží ho do textového řetězce. Serializace má problém v tom, že vždycky u každé položky si říká, kolik tam bylo, kolik znaků jakoby má ta hodnota. Když máte web dev.test, tak kdyby se uložila ta adresa do serializovaného pole, tak to má 8 znaků. A když ta produkce je můj krásný, super, skvělý produkční web.sk, tak to má asi 1 000 000 znaků. Ale to číslo, kdybyste to jednoduše nahradili v té databázi, tak to pak nesedí a to pole prakticky přijde toho nastavení. Ten WP celý Search Replace dělá to, že když to v těch optionech tak to změní, tak i opraví ty velikosti, ty dílky těch řetězců, aby vám to pořád fungovalo. Teď tím se dá jednoduše, ať už přecházíte z devu prostě na produkci, nebo třeba jenom migrujete z HTTP na HTTPS, kde se zase přidá jedno písmenko a rozpadly by se vám ty optiony, tak to vám všechno nahradí. Double size tables, to vám rozjede krásný výpis, prostě jak je velká, jaká tabulka, takže když zjistíte, že vám prostě roste WP options z nějakého důvodu, tak asi máte něco problém s nějakýma transientama, nebo máte problém s nějakýma optionama, že jsou zbytečně velký. Takže tímhle si můžete udělat krásný check, jakoby co vám databázi zabírá nejvíc dat. Plugin status jsem říkal, šikovný je, že vlastně z toho WP CLIčka můžete rovnou pouštět SQL dotazy, takže nemusíte řešit, abyste se připojili do té správné databáze, abyste tam dali uživatelské jméno a heslo, když něco potřebujete vyzkoušet jenom. Prostě rovnou si dáte WPDB query, ono si to samo očuchá vaší konfiguraci WordPressu a vytáhne si to jména a hesla a rovnou ten zápis jakoby pustí. Hodně často se řeší optimalizace databáze WordPressu, na to jsou různý WP Optimize pluginy a tak. Jenomže ty dneska jakoby prakticky nejsou, jsou úplně k ničemu. Protože pokud se zabýváte databázama trochu víc, tak dřív se používal databázový engine jako v MySQLku MyISAM, který byl náchylný na to, že tam bylo hodně dat a že se prostě ty data mazaly a vznikla tam nějaká fragmentace. Dneska ale se používá InnoDB, který tyhle ty problémy nemá, tak ty WP Optimize a podobné pluginy jsou prakticky rušeny jenom proto, aby vám vyčistili databáze od nepotřebných dat, což jsou třeba transienty, což jsou nějaký třeba spamový komentáře, co jsou třeba právě revize článků, jo? Když prostě máte WordPress v základním nastavení, tak když prostě cokoliv změníte v článku luží, tak on to udělá revizi. Až máte starý blok a nemáte ty revize omezený, což jde udělat třeba jednoduše ve WP config PHP, tak tam je prostě třeba 1000 revizí toho jednoho článku do historie, což samozřejmě pak, když už jakoby takhle s tímhle způsobem pracujete s tím WordPressem, tak tu administraci to umí trochu zbrzdit. Takže WP Revision Clean, tak ten vám to vyčistí. Tak, tady je ten WP celý doktor, nevím, jak je to hodně vidět. Vyčervenil jsem tam pár položek, které jsou hodně užitečné. Jo? Je tady Autoload Option Size, víceméně všechno, co ukládáte ve WordPressu, když to je nastavení šablon a tak, tak jakoby se ukládá do tabulky Options.
A ty optiony se můžou mít funkci autoloading, že prostě když WordPress startuje jádro, tak všechny, co mají ten autoload, tak je načte defaultně, defaultní nastavení je načti to tím autoloadem. Takže když tam toho máte fakt hodně, když třeba si hrajete, testujete pluginy a tak, tak nějaký pluginy vám tam nechají nějaký bordel po sobě a musíte všechno načítat, jo? Takže to může fakt jako vytvořit velikánský blob několika megadat, tak tenhle ten autoload option size vám umožní rozklíčovat, co všechno ten WordPress při tom startu načítá a vy si můžete rozhodnout, jestli to opravdu potřebujete nebo ne. Tak, z bezpečnostních věcí, tak tam je Core Verify Checksums, to víceméně vezme vaše jádro a porovná to, jestli sedí s hashe všech souborů oproti oficiálním WordPress repozitáři. To je, pokud jste měli nějakou infekci, která vám něco změnila, tak tohle to odhalí. Jako, bohužel to neodhalí samozřejmě, když tam jako někdo přidal nějaký soubor navíc, jo? Když tam přidal nějaký wp-backdoor.php, tak toho si to nevšimne. Ale víceméně aspoň tímhle s tím tak jakoby emuluje funkci třeba bezpečnostních pluginů, co udělá WordFence, co dělá Scan, nebo co dělá Sucuri Security, aniž by vlastně něco muselo být cokoliv nainstalovaný přímo ve vašem WordPressu jako samotným, tak to udělá z řádky. Tak, potom pěkná věc je file eval. Víceméně naprostá většina těch backdoorů, co vám infikují web, tak má v sobě nějaký takovýhle řetězec. Že tam má base64 enkódovanou nějakou funkci, kterou pak evalem vykoná. Takže jakoby to je fakt jako nejčastější řetězec, který se objevuje v infikovaných webech. Takže jakoby tohle, co když občas pustíte a někde najde tuhle tu hrůzu a potom následuje kilometrový řetězec nějakých nesmyslných znaků, tak pravděpodobně to máte napadený. Takže tohle, když se občas pustíte, tak vám to může aspoň jako říct takovej, vypadá to čistě, není to jako stoprocentní, ale když to tam najde, tak je pruser. Tak, potom PHP upload, to je další zajímavá věc, to je, že vlastně koukne do uploadu, jestli tam nejsou PHP soubory. Protože když tam jakoby uživatel nahrává obrázky a takovýhle věci, tak by tam nikdy nemělo PHP soubor. Když ale útočník vám napadne WordPress, tak někam musí nahrát PHP. Většina třeba těch, když je chyba v nějakém pluginu pro uploady, tak jakoby ten většinou ty soubory nahrává do složky uploads, to je samozřejmě ten útočník tam chce jak obejít kontrolu těch přípon a nahraje vám PHP soubor do uploads. To je hodně taky častá věc, takže tímhle s tím příkazem to zase jakoby jednoduše ten VPC leak najde, aniž byste museli do samotného WordPressu nahrávat nějaké další věci. Víceméně to, co my děláme, tak vlastně my na svých serverech nepoužíváme žádný bezpečnostní plugin, protože se nám podařilo prakticky všechny věci, co bezpečnostní plugin dělá, tak emulovat na straně serveru. Proto si myslím jakoby obecně, že i PHP vývojář tak by mohl mít trošku vhled do té správy těch serverů a tak, protože mu to může ušetřit spousty věcí a když ví, jak co udělat, jak to funguje, tak si může pomoct bez toho, aniž by prostě nasazoval nějaký pluginy, který zase musí hlídat, aby byl aktuální a tak dál. Tak, to byl doktor. Profile. Profile je perfektní taky nástroje, který vám, když to pustíte takhle, WP Profile Stage, a chcete, v jaký je to stage, chcete, jak dlouho to trvalo a jak kolik toho bylo zakešovaný. Tak vám ukáže vůbec tady, že trval bootstrap jenom načtení toho základního jádra WordPressu, tady trvalo 800 milivteřin a je to docela hodně zakešovaný, jo, nějaký první query, jakoby co to načítá, prostě ty optiony a takovéhle věci, tak to trvalo tady 0,1 vteřiny a template samotná, tak ta trvala dalších 800 milivteřin. To je takhle jednoduše, aniž byste použili nějaký komplexnější profilovací nástroj, což většinou jsou rozšíření do PHP, tak můžete přes to VPC lít, tak jak by pěkně docela aspoň základně profilovat vaši aplikaci a víte, kde je problém. Jo? On to umí o dost víc. Když si teda řeknu, zajímalo by mě, co se vlastně spouští při tom načítání toho jádra. To znamená, že tam už jakoby nějakým způsobem jsou zaangažované pluginy a ty pluginy většinou jsou dobře napsané, jak používají nějaký hooky. Takže si takhle vyfiltruji, chci vidět i hook. Jo? Zbytek je stejný. Spotlight option to je jenom to, že když je tam nula, takže vás to nezatěžuje tím, že tam budete mít 50 řádků s nulama. Jo? Takže takhle víceméně rozloží mi to tu stage, toho bootstrapu, na to, co se tam vlastně dělo. Jo? Jaká část, prostě jak dlouho trvala. Tak když tam třeba nějaký špatný plugin, který prostě dělá něco pomalýho, tak tady ho jednoduše najdete, že volal nějaký hook, že se volal WooCommerce něco. Jo? Samozřejmě tady tohle funguje pro všechny ty fáze toho
toho načítání WordPressu. Takže říkám, bez jakýchkoliv dalších instalací čehokoliv, když máte VPC Lean na serveru, tak krásně si jednoduše zprofilujete, co jak dlouho trvá a můžete najít problém. Tak. Pár ještě dalších jako věcí do VPC líčka. Scaffold, to je generátor základních jakoby věcí ve WordPressu. Jo? Tedy vy, když potřebujete udělat shell team, můžete samozřejmě Ctrl-C, Ctrl-V nějaký, nebo použít nějaký plugin na to, nebo si to prostě tam sami natáhat ty soubory. Nebo použijete VPC leak, kde řeknete shell team, že chcete vytvořit z tohle z toho tématu, nově se budeme takhle, a ono vám to rovnou vytvoří ve WordPressu nový téma, kde jsou základní věci, aby to načetlo CSS z toho rodiče a nemusí to řešit. Prostě cvak, hotovo, vytvořeno. Jo? Tímhle způsobem vám umožňuje další věci. Umožňuje vám třeba vytvořit si vlastní prakticky jakový skeleton pluginu, jo, že to je, tam teda na něm není nic složitýho, ale vygeneruje vám to aspoň tu hlavičku, kam vy si vyplníte ty drobnosti, co potřebujete. Co to dál umí? Dál to umí třeba, když určitě někdo z vás někdy potřeba vytvořit nějaký vlastní posttype. Je to tak, že jo? A to je prostě gigantický kus kódu, kde nastavujete labely a prostě hrozně moc věcí. Samozřejmě existují služby onlineové, které vám s tím pomůžou, ale VPC vám tady, když dáte scaffold, jak se to jmenuje? Asi posttype to bude, z hlavy nevím, posttype to určitě bude, tak vám to vlastně pustí proces, který vám vlastně se vás může zeptat na všechny ty věci, jak se to má jmenovat v plurálu, složitý slovo, a tak dál. A pak vám to na celíčko prostě vyplivne kus PHP kódu, který máte, který si můžete dát do nějakého svého pluginu nebo do templatey nebo tak. Stejně tak můžete vytvořit vlastní taxonomii. Zase vyplníte pár věcí ve VPC Lee a ono vám to vyplivne blok kódu, který můžete rovnou použít. Ten nemusíte prostě nikam se přepínat, hledat v dokumentaci, jak se to dělá. Cvak, hotovo a máte prostě taxonomii. Samozřejmě ten kód, který pak už jakoby to řídí, si musí napsat samý, to je všechno. Tak. Problém, když používáte spousty třeba různých pluginů a takovýhle, že po sobě, když odinstalujete plugin, že po sobě neuklidí. Plugin, když ho odinstalujete, tak by po sobě měl prostě všechno smazat, měl by smazat své optiony a měl by smazat transienty. Znáte transientní proměnný? Kdo nezná transientní proměnný? Skoro všichni znají. Tak transientní proměna, to je jakoby takový, dá se říct, jednoduchá cache ve WordPressu. Když má WordPress pracovat nějakou složitou operaci, třeba vykonat 1000 databázových dotazů a výsledek je pár řádků dat, tak si to můžu tenhle mezivýsledek uložit do databáze, jakoby už hotový výsledek, a nastavit mu nějakou platnost, že to je třeba, že tenhle ten výsledek, nevím, kdybych měl extrémně složitý skript, který mi zjistí, kdo má dneska svátek, a trvalo by to vygenerovat, třeba zjistit to třeba 20 vteřin, a výsledek je jenom to jméno, tak si to můžu uložit vlastně do toho transientu s tím, že mu řeknu, tohle z toho platí jenom těch 24 hodin. Problém je, že jakoby to, že to platí 24 hodin, tak WordPress to z té databáze, z toho transientu smaže, až když tam někdo ty data chce a už jsou expirovaný. Takže když ty data jsou s nějakou mezinou platností a nikdo na ně nesahal, tak tam navždy zůstanou, což se bohužel často stává u těch pluginů, že vám tam, jakoby, že ho odinstalujete, tak on už si na ty svoje transienty nešáhne a zůstanou vám v databázi prostě spousty balastu. S tím, že když ho chcete odstranit zase, buď to si otevřete databázi, nějaký ten adminér nebo PHP mají admin, pustíte nějaký příkaz a vám to vymaže, nebo dáte transient delete, všechny expirovaný a máte vyčištěno. Tak, na vývoji občas se vám může stát, že byste z nějakého důvodu chtěli vyrobit třeba 1000 příspěvků, abyste si vyzkoušeli nějaké třeba řazení a takovéhle věci. Dělat to ručně, nebo prostě nějakým vygenerovat si nějaký třeba SQL dotaz, který to udělá, tak tam zase budete řešit třeba problém s postmetama a tak. VPCLíčková umí vygenerovat hloupě, prostě kolik chcete postů, prakticky oni budou mít nadpisy post 1, post 2, post 3, že fakt jako totálně dummy posty, ale může se to hodit, když něco zkoušíte.
Občas se může stát, že no, stává se to, když prostě nastavíte pár pluginů, který mají nějaký, třeba konkrétně ty vlastní custom posttypy, oni mají mít nějaký URL, mají tam nějaký přepisování a někdy se může stát, že se to pohádá. Takže WP Rewrite List vám prostě je schopný vypsat všechny jakoby ty hezký URL pravidla, které v tom WordPressu máte, abyste se mohli kouknout, na co to padlo. Víceméně vy můžete poslat URL a on vám řekne, jaký ten regulár konkrétní byl zrovna použitej pro to, aby vlastně jste se dostali k tomu vašemu konkrétnímu posttypu. Tady to se hodně hodí na debug, když máte vlastní custom posty. Pak, zjistil jsem, že skoro nikdo neví, že WP celý má tady příkaz prompt a ten slouží proto, že když si nepamatujete nebo nevíte, no se vám to nechce hledat, jaký všechny ty optiony ten příkaz má, tak můžete dát prompt. Jo? Takže kdybych chtěl tady třeba udělat to shell team, tak já bych tam napsal VP, scaffold, shell team a dal bych tam pomlčka prompt a on se mě zeptá, hele, jaký bude ten nový child slug, z jaký témy to má být vyrobený, jak se ta nová téma má jmenovat. A on se vás na všechno postupně zeptá, že si nemusíte pamatovat nebo někde hledat tady tyhle příkazy. Když bude čas, můžu vám to ještě ukázat. Tak. A pak suprová věc, kterou taky se myslím, že moc lidí neví, že VP celíčko v sobě má shell, PHPčko vej klasický shell, ve kterém je ale načtený jádro WordPressu. Takže víceméně, když pustíte WP shell, tak se vám pustí příkazová řádka PHPčka, ve kterým vy můžete rovnou používat třeba WordPressový funkce. Jo? Takže třeba konkrétně, kdybyste nevěděli, chtěli jste si vyzkoušet třeba, co dělá WPDB Prepare, jak vám modifikuje ten databázový dotaz, nebo zkoušíte, já to hodně používám, když zkouším různý třeba, jak se co escapeuje ve WordPressu, jo? Že když prostě ošetřujete vstupy, tak tam je, WordPress má tunu různých funkcí na escapeování řetězců a trošku se od sebe liší, jak chcete vidět, jak to vypadá, tak jako reálně, když to chcete vyzkoušet, tak je to prostě složitý. Ale s tím WP shellem, tak vy si pustíte WP shell, je tam načtený celý jádro a dáte prostě, nevím, třeba u toho WPDB Prepare, dáte ten svůj dotaz a ono vám to vyplivne tu konkrétní funkci, jak to vypadá. Jako samozřejmě můžete zavolat takový ty funkce, jako dej mi URL adresu blogu a tak, jo, že fakt se to hodí, když prostě pátráte v kodexu, co prostě, jak se k něčemu dostat, co reálně udělá, tak přes ten WP shell nemusíte řešit, můžete se prostě rovnou vyzkoušet. Fakt perfektní věc. Tak, teď bych se tady podělil o svůj pohled obecně na WordPress. Já se občas jako dostávám do sporu s tím, že jako profesionální vývojáři, který používají Continuous Integration, GitLab a takovéhle věci, tak ty zastávají názor, že vlastně ta aplikace samotná by na svoje vlastní soubory nikdy nesměla šáhnout. Vlastně něco jsem deployoval a teď tak, jak jsem to udělal, tak to má zůstat. Já s tím úplně nesouhlasím. Já když jako dělám WordPressy, tak můj WordPress ve většinou je složený z několika repozitářů. Že mám prostě repozitář jenom pro šablonu, repozitář případně pro nějaké svoje další pluginy a zbytek tak nechávám žít, dá se říct, vlastním životem. Že vlastně, aby mi fungovaly automatické updaty, aby uživatel mohl jakoby aktualizovat z administrace nějaký plugin nebo tak. Protože zastávám názor, že je lepší WordPress rozbitej, než zranitelný. Takže já chci třeba, když mám všude zapnutý auto-updaty, jádra, jakoby aspoň v těch minor verzích, abych co nejrychlejší měl doručený patch. Vyjde nová oprava ve WordPressu, tak aby se automaticky sama, prostě WordPress se postará o to, aby hned byla nasazená. Klasicky, když řešíte někdo Continuous Integration přes nějaký GitLab nebo tak, jeden, dva, tři, tak jakoby vždycky se pak jakoby těch lidí, kteří tvrdí, že WordPress jako na sebe nesmí šáhnout, tak se ptám, jak mají zvládnutý patch management. A většinou jakoby je to takový, no, tak vyšla nová verze, tak jakoby pustím si workflow, až se mi bude chtít a pak to celý probublá, nasadí se to. Což správná odpověď by byla, když fakt jakoby máte business critical aplikaci a opravdu, jako samozřejmě, to správný ctít to pravidlo, že aplikace na sebe nesmí šáhnout, ale musíte mít zvládnutý patch management. Takže správná odpověď by byla, mám nějakého svého robota, který zkoumá, jestli nevyšla nová verze WordPressu a když vyjde, tak mi pustí workflow na ten continuous integration a continuous delivery, aby prostě to proběhlo, provedly se testy a nasadilo se to automaticky. Já jsem se prakticky za mojí kariéru nesetkal s tím, že by nějaký mirror update
něco rozbil, fakt jako rozbil, to, že dobře, byl tam nějaký mirror update, který rozbil aktualizace, jo, ale že by rozbil něco jakoby z funkčnosti toho WordPressu, tak se mi nikdy nestalo. Tak, samozřejmě nemusíte s tím souhlasit, já jsem prostě proto, aby ta aplikace si tak nějak žila vlastním životem, aby prostě sama se updateovala, pokud je to možné, abych ten patch měl nasazený co nejdřív. Víceméně bych to přirovnal k tomu, že vlastně když provozuje nějaký web, tak když běží na tom serveru a váš administrátor tam aktualizuje nějaký balíček, tak většinou systémové úplně hloupé, někde hluboko, tak taky nepouštíte hned integrační testy, jestli náhodou nová manuálová stránka vám nerozbila systém. Jo? Kdyby, samozřejmě správný je to dělat, ale ne všichni jako na to mají jakoby proces tak zvládnutý, aby si tohle mohli dovolit. Tak. Teď bych se trošku pobavil o samotné infrastruktuře serveru, protože si myslím, že i vývojář by měl trošku vědět, jak věci fungují a kde jsou úzký hradla a tak. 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 Základ je prostě, že máte jeden server, jedno virtuální nebo fyzický, a teď vám to jak funguje. Problém je v tom, že když to máte na jednom serveru a ta aplikace je náročnější, tak máte omezený počet zdrojů a začne se vám databáze prát s PHPčkem o paměť. Protože každý PHP skript má nějaký svůj memory limit. Když máte gigový server a nastavíte memory limit na 256 MB, tak prakticky můžete pustit jenom 4 procesy PHPčkový, pak dojde paměť. Navíc, když tam máte ještě databázi u toho, tak ta databáze tak je taky nastavená, že může si sebrat z toho serveru nějakou ramku. Jo? Takže vy třeba můžete nastavit, že když máte teda 1 GB ramky, tak nastavíte, že databáze si může vzít 0,5 GB a když máte memory limit na PHP 256, tak to znamená, že vám můžou běžet maximálně 2 procesy, což je strašně málo. Proto je lepší mít databázový server extra, že si prostě máte databázový server a tomu přesně nastavíte, že může využít veškerou dostupnou ramku, co tam je. Fakt mu to pomůže. Samozřejmě nevýhoda je, když váš web by dělal stovky dotazů, tak jakoby tahle z toho spojení po síti, tak vám to zdrží. Ale ve všech ostatních případech chcete udělat fakt jakoby aplikaci, která je dobře škálovatelná a fakt jako odolná, tak je dobrý mít databázový server extra. Tak. No a pak když už jakoby začnete kupovat ty servery, tak pak si koupíte nějaký další na storage, protože samozřejmě tenhle ten server by měl být jako silný výkonnostně, jo, ale disky jakoby začnou být pak drahý a výkonný server s hodně diskama bude drahý, tak si koupíte nějaký slabší server, který má velký storage, kde to budete ukládat. No, pak ale řeknete, už se mi chtěl bych to nějak geolokovat, takže bych ty všechny soubory měl mít někde v cloudu synchronizovaný. No a pak jakoby ta vaše aplikace začne být těžká, že nakoupíte další servery a budete je load balancovat, aby prostě, že už vám tady nebude stačit webový server, tak je budete mít víc. A takhle to postupně zrůstá a pak si řeknete, a chci mít ještě high availability, a všechno budete mít dvakrát. Takže se to docela prodraží, když chcete provozovat jakoby high availability, vysoce dostupný blogísek, ale říkám, důležitý je znát, jakoby ty hradla, co je problém, co je dobrý prostě kdy oddělit, jo, takže říkám, když vám přestane docházet, jako když začne být málo ramky, tak prostě rozdělit databázový server, když vám začne procesor nedostačovat, tak prostě pořídíte nějaký load balancer, samozřejmě, že jste třeba v Amazonu, v cloudu, tak tam na všechno jsou za těžký dolary, jsou službičky, které tam všechno zvládnutý. No, takže tímhle způsobem je dobrý přemýšlet. Tak. Pak záleží samozřejmě na samotném web serveru, který používáte. Víceméně dneska jsou nejpoužívanější Apache, Nginx a hodně se prosazuje dneska Lightspeed, s tím, že prakticky všechny hostingy mají Apache. Ti lidi, co si to dělají sami, tak většinou používají Nginx a komerční velký hostingy, většinou zahraniční, jak používají Lightspeed. Liší se to v tom, že ten Nginx je mnohem výkonnější než Apache v základním nastavení a akorát neumí HTTPS, což jako spousty klientů z nějakého pro mě nepochopitelného důvodu vyžaduje. A Lightspeed tak je víceméně výkonný jako Nginx, ale umí emulovat HTTPS. Tak, používá tady někdo Nginx? 1, 2, 3, 4, dobrý, dost. Tak tady na GitHubu já mám pro ukázku svoji nějakou konfiguraci, jak by měl být na konfigurovaný Nginx
pro WordPress. Jo, mám tam prostě bezpečnostní věci, výkonnostní věci, hlavičky, takže klidně se z toho inspirujte. Pak na to, když tak můžeme kouknout, když zbyde čas, co tam všechno jakoby řeším. Tak, proč je Apache pomalej? Apache je v základu pomalej, protože má htaces. Htaces funguje tím způsobem, když máte takovouhle cestu, tak Apache potřebuje sloučit všechny ty konfigurace z htacesů po celé cestě. Takže on se ptá, hele, není tady htaces? Když je, tak si to připraví, aby to pak dál jakoby sloučil. A tady, a tady, a tady. Takže jakoby, když máte Apache s htacesem, to je ta direktiva allow override, tak on musí projít všechny cesty k tomu poslední, do té poslední složky a kouká, jestli tam není htaces, všechny ty htacesy si nasosat a pak z toho zkompilovat ty výsledný pravidla, což je docela pomalý. Jo, až je samozřejmě do rootovské složky. Tak, když z Apache vyhodíte jakoby tu podporu htacesů a nastavíte si jak se to jmenuje, proces management na event, tak víceméně dosáhnete dost podobného výkonu s Apachem, jako je ten Nginx. Ale připravíte se o ty hlavní věci, proč vlastně lidi Apache používají. Takže už je lepší prostě pro mě použít Nginx, než jakoby z hodiny si hrát s Apachem. Jo? Tak, to už jsme se o tom bavili, ten vlastní server pro databázy určitě ano. Jediná výjimka je teda, když nemáte ten web optimalizovaný tak, že prostě dělá, nevím, stovky. Setkal jsem se s webama, který dělali třeba 2000 dotazů do databáze, protože to byly prostě zasekaný pluginama. Tak jakmile byste to rozškálovali, že ten web server, no, ten databázový server dáte na jiný, tak získáte prostě, nevím, 10 vteřin to bude jenom dělat těch 10, no, 2000 dotazů. Jo? Tak, co dál? Jo, to s tím se setkávám dnes a denně na různých fórech a tak, když prostě někdo řeší problém s výkonem, tak většinou se tam najde někdo, kdo mu řekne, hele, tak zvyš memory limit. Memory limit se zvyšuje pro případ pouze, že prostě ta vaše aplikace je tak strašně nenažraná, že prostě ten normální jakoby nestačí. A říkám, paměť je dost jakoby drahá věc, když se to tak vezme, a proto třeba normální webhostingy nechtějí vám prostě třeba zvyšovat víc než třeba 128 dát, jo? Protože je to fakt, když máte, jak jsem říkal, když máte gigový server s gigem ramky VPS, tak když máte memory limit 128, tak tím víceméně říkáte, že tam může být maximálně 8 PHP procesů najednou, což je strašně málo. Jo? Takže já si myslím, že říkám, já většinou, když pouštím weby, tak mám 64, přesně nemyslím, že by mělo být víc, ale myslím si, že nad 128, když už potřebujete víc než 128, tak je to fakt jako špatný, něco tam je zlé. A důvod často, proč se to zvyšuje, tak je to, že se zpracovávají nějaký, jako to je příklad, kde je potřeba hodně ramky. Když zpracováváte nějaký velikánský feed, nějaký import něčeho, nebo něco podobného, tak potřebujete ramky hodně. Ale v tom případě je mnohem lepší, než to pouštět normálně skrz jádro, normálně přes nějakou adresu, tak pouštět si to zpracování toho feedu z CLIčka, kde už si tu větší ramku můžete bez problému nastavit. Jo? Tak. Já doufám, že tohle to malinko objasnilo memory limit. Tak, teď bych tady chtěl probrat pár takových věcí, co má WordPress jako v základu nějakým způsobem vyřešený, ale jde to vyřešit líp. První je mailing. WordPress sám počítá s tím, on používá funkci WP-mail, abyste nemuseli nic nastavovat. Byl někdo na mojí ranní přednášce? Jeden? Tak tam dva? Tak tam jsem právě říkal, že občas je problém s doručitelností e-mailů, protože když jste na sdíleném hostingu, tak pod tou jednou IP adresou běží dalších třeba 200 webů a pokud nějaký z nich byl napadený třeba, začal rozesílat nějaký podivný e-maily, tak se dostane na blacklist. Jakmile se to stane, tak je IP adresa zabanovaná a vám taky přestanou fungovat maily. Tak proto byste, když pouštíte nějaký web, na kterém vám záleží, tak byste mu vždycky měli nastavit nějaký vlastní SMTP server, většinou i ty, když máte nějaký webhosting, tak tomu dostanete nějaký třeba jejich mail a tak, tak ten byste měli ideálně použít. Jo? Víceméně ten kód proto je dost jednoduchý, fakt jako WordPress na to má přímo počítá, jak to budete dělat, tak na to má připravený hook, kde si vlastně nastavíte pár proměnných PHP mailerů a máte řešeno a zlepšíte rapidně doručitelnost vašich e-mailů. Samozřejmě, když máte VPS, kde si všechno řešíte sami, takže se dostanete na blacklisty, tak je většinou váš problém, takže nemůžete nikoho jiný obvinovat. Tak. Další věc, co WordPress má a nemá to úplně dobře, tak je cron.
Cron, víte, jak ve WordPressu funguje Cron? Ten jeho základní, ten funguje tak, že prostě on čeká, že budete mít nějakou návštěvnost a pak tomu nebožákovi, který přijde poprvé, tak prostě se tam pustí tuna věcí, který chcete. Jo? To je třeba, Cron se používá, když máte naplánovaný příspěvek. Proto se taky stává, že kolikrát se ty příspěvky nepustí. Jo? Protože zrovna jste neměli žádnou návštěvnost, aby vám ten Cron jakoby fungoval. Takže když máte blogíse, kam chodí jeden člověk za týden a máte tam připravených 10 postů na každý den, tak se vám nikdy nepustí, protože tam nikdo zrovna nebyl. Takže proto je lepší ten Cron ve WordPressu vypnout a sami si třeba pouštět, jakoby každý normální webhoster dneska umožňuje pouštět nějaký Cron, buď to teda přímo z PHPčka, že přímo pošlete PHP příkaz v tom CLIčku, to se hodí, když máte Cron třeba na synchronizaci nějakého e-shopu s nějakou jinou databází a trvá hodně, potřebuje zase třeba víc té ramky, nebo prostě přímo zavoláte URL adresu svého webu lomeno vpcron.php. Tak, případně, když náhodou ten váš webhosting to nemá, tak můžete pořád použít služby typu EasyCron, který vlastně periodicky vám budou ten váš web prostě v těch intervalech, co potřebujete, tak volat a pouštět ty krony. Jo? Tak, další věc, co mi na WordPressu trochu vadí, že v základu nemá, tak je blokace neúspěšných přihlášení. Takže prostě WordPress umožní prostě komukoliv vyzkoušet milion kombinací uživatelských jmen a hesel, aniž by mu to vadilo. Tak, to pro vás, tuhle blokaci zase můžou vyřešit bezpečnostní pluginy, ale to je jednoduše zvládnutý, když máte vlastní server, tak to zvládnu na serveru. Tím, že asi předefinujete akci, že když, my to máme udělat takhle, když prostě se zavolá action login failed, což je ta akce, která vám zobrazí původně tu hlášku, vaše heslo nesedí nebo něco, co tam je, tak mi to ještě navíc udělá, že mi změní header jako status code na 401, což je neautorizováno, a to pak je v logu, to se zapíše do logu, a pak je nástroj fail2ban, znáte fail2ban? To je serverový nástroj, který zkoumá logy, a když to něco se trefí do nějakého řetězce, který vy máte, tak může provést akci například zablokovat IP adresu. Ovládá se to poměrně jednoduše, mám tady zase příklad, jak to přímo do toho fail2banu, je to pořád ten samý repozitář s tou konfigurací Nginxu. Samozřejmě tyhle ty věci, ty extra, tak ty fungují s Apachem všechno. Takže tenhle ten pak jakoby zkoumá, když se v logu objeví se stejné adresy 3x401, tak tu IP adresu třeba na 2 hodiny zablokuje. Podobné pravidlo je docela dobrý třeba na 404, protože když útočník na váš web útočí, když to není nějaký robot, ale reálný útočník, tak první, co udělá, tak je, že udělá scan vašeho webu, co tam máte třeba tím VP scanem, co tam máte za pluginy, aby našel nějaký exploit. A to funguje tak, že on prostě kouká, a je tam tenhle ten plugin, a je tam tenhle ten plugin, a on tam většinou není, takže to generuje velké množství 404. Takže když třeba si zase nastavíte fail2ban, že když jakoby z jedné IP adresy přišlo během minuty 2404, tak to je asi nějaký scan, tak ho zablokuju. Jo? To je fail2ban fakt jakoby super nástroj, zkuste si to ještě tak najít, když máte vlastní server. Tak. Další věc, co se mi na WordPressu nelíbí, tak je enumerace uživatelů. Nicméně tady tímhle s tím, když dáte adresu autor se rovná 1, tak vás to přesměruje na stránku, kde v URL adrese uvidíte uživatelské jméno toho uživatele. Což je jednoduchý na použití pro útočníka, jednoduše si vylistujete všechny uživatele a pak to zkouší. Když tohle se zablokujete, je na to zase, jde to v HTTPSu, jde to v konfiguraci, tak pořád nově WordPress má REST API, tady jsem si půjčil od kluků z Webikonu REST APIčko, abych zjistil, tamhle jsou vzadu, co vlastně mají za aktivní uživatel na webu. Tady tohle s tou adresou jsem tady zjistil, že tady nějaký asi Jan Bočínec, bych si typnul, který má tady nějaký webík, má tady uživatelský jméno, WordPress to odstraně zavináč, takže to asi se tam přihlašujete bocinec@webikon.sk bude, že jo? Jáno. Jan Bočínec. Jo, Jan Bočínec. Jo, ono to. Jo, tady to začalo, já jsem se všiml. Jo. Tak tímhle způsobem jednoduše, jako útočník může vyzobnout všechny aktivní uživatelé na webu. A navíc, ještě sranda je, že tady tohle je e-mail. Jo, zahešovaný MD5-kou a MD5-ka, tady z toho ten e-mail dostat, tak je otázka pár minut.
protože těch kombinací není tak hodně a většinou to bude asi zavináč webicon.sk nebo jako jméno té domény, nebo tam bude zavináč gmail.com nebo něco takového, takže se mi strašně sníží ta možnost těch e-mailů, co tam můžou být. A tady můžou být jenom uživatelský, jenom písmenka a tečka a čísla. Tak, to se mi taky nelíbí. Tak tady zase v tom extras tak máme nějaký enhancer, který to odstraňuje. Vypadá to takhle ten kód. Víceméně zase chytnu si hook, kde se připravuje výpis těch uživatelů z toho restapíčka a všechny ty políčka, které tady řeknu a obsahujou jméno uživatele, tak je buď to odstraním, anebo místo, když občas někdo má uživatelský jméno, stejný jako, jak to říct, uživatelský jméno, jedno jako login a jedno jako uživatelský jméno, co se zobrazuje, když je stejný, tak ho změním na autor. Já tímhle s tím zabrání tomu útočníkovi vytáhnout si ty uživatele, pořád restapíčku bude bez problémů úplně stejně fungovat, jenom v něm nebudou, když nebudete přihlášený, ty citlivé informace, vaše uživatelské jména, váš e-mail a případně další věci. Tak. A další funkce bezpečnostních pluginů, WordFence a tak, Sucuri Security, tak je, že provádějí nějakou kontrolu na malware, hledají nějaké signatury ve vašich PHP souborech. Ukazovali jsme si, že to umí, jakoby to VPCLíčko umí, ale tam má prakticky jenom jednu signaturu na to Base64 a Eval. Umí provést teda kontrolu jakoby proti těm core souborům z repozitáře, ale to není dostatečný. Ty pluginy Sucuri Security nebo WordFence tak většinou umožňují jako trošku lepší skiny, ale ještě lepší vůbec se nepoužívat a mít to na serveru. Na serveru se nám nejvíc osvědčil nástroj Maldet, což je zase jakoby serverovej nástroj, který má nějaký své signatury, který občas musíte aktualizovat. A on vám tam najde, když se něco, třeba on se může zahukovat jakoby na ten adresář, a jakmile se něco změní, tak to porovná okamžitě, jestli náhodou tam neobsahuje nějaký z poměrně hodně široký palety signatur známých útoků, tak vám ukáže, může to hodit do karantény rovno ten soubor, nebo vás upozorní, hele, je tam nějaký podivný kód, koukni na to. Jo? Takže i takovéhle věci, co potřebujete běžně, prostě plugin do WordPressu, který běží přes PHP, že je strašně pomalej, strašně žere prostředků, tak můžete to udělat ze strany serveru strašně nenásilně a jednoduše. Tak. Další věc, hashování. WordPress používá PHPass původně, což je hash hesel založený na MD5, který je lepší než MD5 o dost, ale pořád ne dost. Dneska průmyslový standard je bcrypt a málo se ví, že WordPress sám bcrypt defaultně podporuje a stačí prakticky změnit jenom jednu proměnou tady z true na false a máte najednou o několik řádů bezpečnější hashování. Tady tenhle ten kodíček malinký, tak vám zmnohonásobí sílu hashů vašich hesel. Víceméně tohle hodnota, tak je, oni tomu říkají, teď jo, tak to jsem se naběh, nevím, jak tomu říkají, je to, že víceméně pro PHP 5.5, tak jakoby tam byla ta implementace bcryptu trošku jiná než PHP 5.6 a vejš. Jo, přenositelnost, jsou přenositelné hesla. Že tady vlastně to true, když tam default nějaké jakoby kompatibilita s PHP verzema 5.5 a níž, jo, což dneska už snad nikdo nemá. Tady ještě máte 5.6 a vejš, to samozřejmě doufám, že máte, tak stačí to změnit na false a máte hned bezpečnější hesla. Tak, zase v tom enhanceru, tak tam mám přímo nastavení, tady tenhle zenku z kódu, jak to je. Když se vám nelíbí můj MU plugin, tak můžete použít plugin z Roots.io, který to dělá a navíc má i tu funkcionalitu, že on jakoby přehešuje i jakoby stávající hesla uživatelů. Takže když prostě ten web už nějakou dobu běžel, tak pořád, když ten uživatel se nepřihlásil, tak tam má pořád jakoby starý prostě nebezpečný heslo, nebo nebezpečný, ne až tak bezpečný heslo, musí se přihlásit, aby se to tímhle s tím aktivovalo, ten plugin tak je přehešuje i jakoby vevnitř, i když se ten uživatel nepřihlásil, takhle. Tak. Zálohování. Dneska už jsem to taky říkal. Zálohování, spousta lidí se spolíhá na hosting, že mu to prostě všechno vyřeší, což je strašně fajn, ale může se stát, že když jste fakt jako v krizi a ten hosting třeba, nevím, jak jsem v té minulé přednášce jsem měl, co když policie zabaví všechny servery vašeho webostra, tak jakoby
už byl jsem svědkem toho, že se to stalo něco podobného, tak jsou i vaše zálohy v hajzlu, jo, takže byste si měli občas jakoby udělat tu zálohu sami, abyste prostě v případě fakt největších krizí, když třeba, nevím, tomu webostorovi se prostě rozbije konektivita, bude týden to opravovat, datacentrum, tak aby byste byli schopni ten váš web pustit někde jinde, takže byste měli mít svoji vlastní zálohu. Nám se dlouhodobě nejvíc osvědčilo zálohování přes nástroj RESTIC, který vlastně zálohuje do cloudu a zároveň to šifruje S256, takže ty zálohy, i když to prostě dáte do cloudu, kterýmu třeba úplně plně nevěříte, třeba Amazonu, že jo, tak nikdo se k těm zálohům nedostane přes zašifrovaným vaším klíčem. Funguje to, dáte RESTIC backup cestu k souborům a on to tam nasype podle nějakého konfiguráku, kde máte přístupy k tomu repozitáři, vašemu zálohovanému. A pak perfektní věc, kvůli který jsme jakoby ten RESTIC začali fakt hodně používat, takže řeší, jak to říct, dobu uchovávání záloh. Jo. Takže já mu tady tímhle svým příkazem řeknu, hele, zálohoval jsem to a pak mu řeknu, hele, zapomeň všechny zálohy, které jsou, obráceně to řekneme, bude jednodušší. Zachovuj mi pouze 7 dní zpětně každý den tu zálohu, pak 4 týdny, 12 měsíců a 3 roky. Že víceméně takhle mám jakoby zálohy 3 roky zpětně s tím, že mám jednu roční, pak po měsících, pak po 4 týdnech a pak každý den jakoby zpátky jednu. Tímhle s jednoduchým příkazem mi to krásně prostě natáhne, to zálohu nějak krásně to vždycky jede a pak se to akorát vyčistí a je to. Tak, koho ten RESTIC, jako kdo má VPS, zajímal by ho, tak zase mám na to článek, kde jsme to popsali, jak to u nás funguje. Tak, jo, pak tady mám zase podobný slide, co už jsem měl. Akorát jsem to kousek posunul, tam jsem měl nějaký plugin pro začátečníky, ale to tady nejste. Takže jakoby, když hledáte ten pomalý plugin, tak samozřejmě to VPCLíčko vám pomůže. A když k němu třeba nemáte přístup, tak můžete zkusit Query Monitor, což je nástroj, který vám ukáže aspoň, jakoby, kolik váš web dělal databázových dotazů, jaká komponenta ty databázové dotazy jakoby pustila, což vás může jako přivést na to, jaký plugin je špatný. A taky vám ukáže všechny HTTP dotazy, které byly volané přes jádro WordPressu, což je dobrý, ale není to úplně přesný, protože když je plugin blbě napsaný, tak si může zavolat nějakým curlem, si může zavolat si prostě tu adresu mimo jádro WordPressu a ten query monitor se o tom nedozví. Když to chcete fakt jakoby mít precizně, jak je ten Blackfire.io, o kterém už jsem mluvil, a dobrý je používat zvládne to i Xdebug, ale Xdebug je spíš ten je výborný pro vývojáře, hlavně na krokování kódu. Jestli už máte idečko, tak se tam napojíte, můžete prostě řádek pořádku jet a koukat, co je v proměnech a tak. A jakoby vedlejší funkce toho Xdebugu je i to, že umí jakoby provést ten profil, že vám to ukáže v nějaký vizualizovaný podobě, kterou pak můžete zobrazit třeba nástrojem WebGrid. Tak. Tady je pár jako nejčastějších problémů, co to nalezne. Tak, jo. Tady je ukázka jenom toho Blackfireu, můžu pak ukázat nějakou živou. Jo, to jsem na minulý přednášce úplně přesně do detailu nevysvětlil. Kešování. Když řešíte výkon, tak vždycky vám samozřejmě každý řekne, mám pomalej web, a tak řekne, no tak to zakešuju, že jo. No ale jak? Protože kešování je poměrně složitá záležitost a má spousty vrstev jako cibule. Takže na jedné straně máte cache prohlížeče, kdy vlastně nastavujete Express hlavičky, aby když přistoupí na tu stránku znovu, tak aby nemusel všechno stahovat. Tak, pak máte nějakou stránkovou cache, to je oblíbená VP Super Cache, VP Rocket, V3 Total Cache a tyhle state. Ty dělají to, že vám vlastně ten výstup toho těch složitých skriptů uloží do statického souboru a ten web server pak servíruje ten statický soubor a nemusí všechno vykonávat znova. Což funguje dobře u jednoduchých webů, ale třeba když máte nějaký WooCommerce, kde máte košík, takže jakoby ta stránka jakoby prakticky pro každého uživatele unikátní, tak tyhle ty pluginy nemůžete použít. Tak, další typ cache je nějaká opcode cache, to znamená, že vlastně PHP prakticky od verze 5.6 má v sobě opcode caching, takže vlastně, když se pustí PHP script, tam se nějakým způsobem zkompiluje a uloží se do ramky, jo? Aby znovu, až ho voláte znovu ten script, tak aby se zase to samý nemuselo znovu proložit, jako přeložit a znovu pustit. Takže to je opcode cache, to je od nových verzí už automaticky PHP. Víceméně, když webhoster ale chce šetřit ramku, tak vám ji vypne. Tak, transientní cache, o tý jsme se bavili, to je to, že prostě si ty data na chvíli uložíte do databáze, když to je výsledek několika dotazů nebo nějakých věcí, jak stává to do databáze.
Objektová cache, to je další vrstva, která je strašně mocná, protože ta dělá to, tomu už potřebujete asi podporu serveru, že tam je nějaký Redis, Memcached, nebo APCU, nebo něco podobného. A to vlastně, to, co tady dělá transientní cache, že to uložila do databáze, tak on to do té databáze neukládá, nechá to v ramce přímo připravený rovnou pro to PHPčko. Je to brutálně rychlý a šetří to teda evidentně jakoby databázový dotazy. Takže perfektní věc, ale potřebujete podporu na serveru. Většinou webhostingy to nemají, takže na to potřebujete PHP, VPSko. Další typ cache je proxy cache, to je, když jste v nějaký firmě, tak ona firma většinou chce vám třeba omezit kam všude můžete a zároveň, aby ušetřila ráno, když všichni zaměstnanci přijdou a otevřou si Blask, tak aby se tisíckrát nestahoval Blask, jo, takže to uloží někde u sebe. Chování těchto cache můžete zase ošetřit hlavičkama. A pak je disková cache. Disková cache je strašně šikovná věc, protože Linux má takovou vlastnost, že mu prakticky, kolik mu dáte ramky, tak tolik ji využije. A využije právě třeba pro ty diskové cache, že když má prostě spousty volné ramky, tak vám soubory, ke kterým přistupujete, nenechává ležet na tom disku, ale dá je do ramky. Takže i když máte dost tak volné ramky, tak ještě tím zrychlíte prostě obecně práci toho systému, protože má uložený ne na disku, ale v ramce. Takže když prostě ten server to VPSko vyšťavíte na maximum na tu ramku, tak už nezbyde místo na tu diskovou cache a on bude muset všechno načítat z disku, že tím se zpomalí. Takže server, který má vyplejtvaný 1 GB ramky a má 1 GB ramky, tak bude o dost pomalejší než server, kde má třeba 1,5 GB ramky a 1 GB je zabraný. Jo? Tak. Tady to mám popsaný, tady je odkaz do dokumentace na ty transienty, je to fakt jednoduchý, prakticky to funguje transient set, transient get s nějakým konstantou, jak dlouho to tam má ležet, je to fakt jednoduchý na použití. Objektová cache, tady jsou odkazy na dropiny podle toho, co ten váš server podporuje. Jo, stránková pro super cache, to jsem říkal. Jo, a když jsem byl u těch databázových dotazů pro ty transienty, pro ty další věci, tak by víceméně persistentní cache ve WordPressu, no persistentní objektový úložiště tabulka WP Options. Když děláte nějaký, já třeba když dělám nějaký plugin, tak já dělám minimum pluginů s nějakým grafickým rozhraním. Já většinou radši si nadefinuji pro ty optiony nějaký konstanty ve WP Configu, který používám, než abych zbytečně prostě tam dělal nějaký klikátko, který stejně někdo použije jednou a pak už ho nikdy na něj nešáhne. A vlastně, když máte to klikátko, tak vlastně pošlete to vaše nastavení, tak se musí zase dát do té databáze. Tím ušetříte databázy dotazy, když máte nějakou optionu, kterou není potřeba často aktualizovat, tak to dejte prostě do těch do WP Configu jako konstantu a máte vyřešeno. Tak, a to všechno. Dotazy? Můžu vám, jestli se tam skočí, říkám ukázat. Říkám, tady mám třeba ten můj virtuálek, mám tady, když se připojím, jo, tak mám tady krásně command line prohlížeči, funguje to, jestli znáte, třeba MCčko Midnight Commander, prostě reaguje to prostě luxusně. Perfektní věc, můžu z toho pouštět tady CD, já to mám CD, media, sf, htdoc, vp, tak, vp, co tam dáme. Jo, tady můžu třeba si vyrobit novou taxonomii, jak jsem tam ukazoval. Ťuknu, jo, dám si prompt, tak jak se má jmenovat, tak to by nějaký list, bla, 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 u postů, bla, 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 bla. Nechci a chci to takhle vyprintnout. Ha, no, tak jsem to na blbě. No, tak tam máme. Tak jsem na něco zapomněl, post type třeba. Jo, nevím, optiony, tak tam prompt. Když ho napíšu správně, jsou ty živý ukázky. Tak, no nějaký kniha třeba. Blablabla, label knihy, tady to nechci ikonku, jo, do tématu, do pluginu ne, N. Jo, tak mi to tady vytvořilo rovnou
Jo, já jsem to nějak přepsal, vytvořilo mi to. A vám ukážu, kde to je content, terms, jakým, ve 2017 mi to vyrobilo, pak to je, post types, jasný, tak mi to VPCčko krásně tady vyrobilo, celý ten zdroják, který bych musel předtím vyrábět, a ono ten malinký tady strašně, a nevím, jak to zvětšit teď. Ale říkám, vyrobilo to celý zdroják pro ten posttype, bez toho, že bych musel prostě to kde dělat jinde. Takhle to funguje pro ty taxonomy, když tam všechno správně vyplníte a pro další věci. Chcete vidět ještě něco? To je pár, jako by zabalená sada skriptů v PHPčku. Jako, jsou to normálně PHP skripty a musíš... Jo. A pouštíš to z command liney.